Velkou oslavu 50 let existence mateřské školy v Třebechovické ulici připravilo pro děti i dospělé vedení školky. Den plný zábavy a soutěží přilákal na oslavu stovky návštěvníků a program byl velmi pestrý. Připravili jsme si pro naše nejmenší různé atrakce. Připravili jsme si tady ukázky vojenské techniky ovládané dálkovými ovladači. Máme tady dobré občerstvení, máme tady retrospektivní výstavu fotek ve školce, hraček, máme tady koktejly, malování na obličej, takže ta pestrá paleta zábavné odpoledne si myslím, že uspokojí i dospělé, i ty malé. Kolotoče, skákadla, vojenská technika i soutěže si děti užívaly. No, já se asi vypravím na tamtu aspoň skluzavku. A líbí se ti tady? Jo. Na oslavu dorazili nejen děti, které do mateřské školy právě chodí, ale i ti odrostlejší. Podívat se přišli také rodiče a bývalé učitelky. Současný ředitel má do budoucna jediné přání. Aby jsme měli pořád plnou školku. Aby se k nám vracely i generace, které u nás vyrostly a přinesou nebo přivedou nám vlastní děti. To pro nás bude největší odměna pro všechny. Oslava trvala v mateřské škole v Třebechovické až do odpoledních hodin.